Putin říká, že USA hrozí následky, pokud Bidenova administrativa vyzbrojí Ukrajinu kazetovou municí. Rusko varuje USA před pokračující válkou na Ukrajině. Moskva varuje USA před vyzbrojením Kyjeva klasterovou municí. Pozor na následky, Putinův spojenec kazuje americkým zákonodárcům. Rusko varovalo USA před vyzbrojováním Ukrajiny nebezpečnou kazetovou municí. Ruský ministr zahraničních věcí varuje, že ti američtí kongresmeni, kteří tlačí na Bidena, aby poslal zbraně do Kyjeva, si musí být vědomi důsledků takového postupu pro bezpečnost NATO. Nejen to. Sergej Ryabkov prohlásil, že ti, kdo naléhají na Washington, aby takové zbraně poslal, si neuvědomují důsledky pro normalizaci americko-ruských vztahů. Ostrá reakce Moskvy přišla poté, co čtyři američtí republikánští kongresmani údajně požádali amerického prezidenta Joe Bidena, aby poslal kazetovou munici proti prozápadní Ukrajině. Výslovně se zmínili o dvouúčelové vylepšené konvenční munici a odmítli obavy, že by taková zásilka mohla eskalovat konflikt. Zákonodárci USA jsou James Risch, Roger Wicker, Michael McCall a Mike Rogers. Tvrdí, že USA by neměly váhat s odesláním zbraní kvůli nejasným obavám z reakce spojenců a neopodstatněné obavy z eskalace. Výzva amerických kongresmanů přišla poté, co Kyjev vyzval kongresmany, aby zatlačili na Bílý dům a Ukrajina chce poslat kazetové bomby MK-20, známé také jako CBU-100. A to je navíc dělostřeleckým kazetovým granátům ráže 155 mm, o které Kyjev požádal. Ukrajina chce tyto zbraně, aby zastavila údajné ruské útoky lidské vlny. Agentura Reuters uvedla, že není vůbec jisté, zda Bidenova administrativa podepíše, protože kazetová munice je zakázána ve více než 120 zemích. Jsou kontroverzní, protože se při nich obvykle uvolňuje velké množství menších bomb, které mohou zabíjet bez rozdílu na rozsáhlém území a ohrožovat civilisty.